Ogoshiruti. Zaber! Yo! A drž! Drž, drž! Otoč si ho na záda! Otoč si ho na záda! Dobrý, Luci, ještě jedenkrát, paráda. Pojď, pojď, zaber, zaber, zatáhni těma rukama. Zaber. Dobrý, dobrý, stavej. Super, super. Až... Zaber, zaber, zaber! Utkání Bakalová Jirka vítězila. Bakalová Jirka. A na to je Buda a Jirka.